Dobrý den. Právě začíná magazín Naše město Lunchkroun. Vítám vás u sledování dubnového vydání. Za okamžik si připomeneme, k jakým významným událostem došlo od posledního vydání. Čtveřice studentů střední odborné školy a středního odborného učiliště Lunchkroun zachránila jednoho únorového dne život sebevrahovi. Ten chtěl k oběšení se využít budovu společenského domu. V sálu zámku si lunchkrounská veřejnost mohla prohlédnout netradiční výstavu. Ta byla zaměřena na lidi s nejrůznějšími postiženími a anomáliemi. Sportovní hala Střelnice byla dějištěm měření sil fotbalových nadějí. Vítězství si nakonec vykopal tým Lunchkroun 2. Druzí skončili fotbalisté Hradce Králové a pohár za třetí místo putoval do Štítů. O jarních prázdninách se děti z Lunchkrounska proměnili ve výtvarníky. Stalo se tak v rámci pětidenního programu Domu dětí a mládeže Damián. Řidiči projíždějící Lunchkrounem by se v roce 2017 mohli dočkat opravy silnice 1/43. Průtah městem totiž čeká rekonstrukce. Příprava rekonstrukce městské polikliniky se v posledních měsících zdržela, protože Národní památkový ústav připomínkoval návrh přestavby objektu. Přepracovanou verzi nakonec památkáři schválili. Po 4 dny se v domově pro seniory konala velikonoční výstava. V soutěži o nejkrásnější vajíčko Lunchkrounska byly nejúspěšnější výtvory Jitky Jurkové a Ivany Krejzové. Zámecký sál hostil veřejnou diskuzi o chystané rekonstrukci společenského domu. Setkání vyvrcholilo podepisováním petice za změny v přípravě projektu. 15 kolektivů mládeže a přibližně 50 jednotlivců bylo oceněno za vzornou reprezentaci města v roce 2015. Střední škola zemědělská a veterinární má vlastní mini mlékárnu, která bude slavnostně otevřena 7. května. V rámci dne školy proběhne také ochutnávka sýru, tvarohu a jogurtu. Městem prošel modrý průvod. Jednalo se o akci na podporu porozumění lidem postiženým poruchami autistického spektra. V Městském muzeu probíhá výstava představující historii počítačů, herních konzolí a her. Expozici, jejíž součástí je i herna, můžete navštívit do 29. května. Na začátku dubna byla zahájena rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka. Ve dvou etapách bude opraven úsek od křižovatky s ulicí Nádražní po dům, kterému se říká Skokanské můstky. Úvodní závod 4. ročníku běžecké série Zemská míle vyšel v chladném a deštivém počasí nejlépe Vojtěchu Mlynářovi a Adéle Stránské. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický navštívil Lunchkrounsko. Zajímal se o stav nového zámku a o aktuálních problémech ve školství a zdravotnictví jednal s vedením města. Na svém dubnovém zasedání schvalovali zastupitelé dotace v oblasti sportu, kultury a organizované činnosti pro děti a mládež. Rozhodnuto bylo také o několika rozpočtových opatřeních. V kině se uskutečnila veřejná prezentace dílčích výstupů návrhu podoby nového kulturního stánku. Veřejnost s architektem Vlachinským diskutovala více než hodinu. Hejtman Pardubického kraje navštívil Lunchkrounsko, aby se seznámil s aktuálními problémy, které zmíněnou oblast trápí. Jeho pracovní cesta začala na takzvaném Rudoltickém zámečku. Dále jednal se zástupci vedení města Lunchkroun. Z nového zámku u Lunchkrouna se do současnosti dochovala jediná věž. V jejich útrobách se hejtman Martin Netolický seznámil se zajímavostmi památky, z níž tou největší je sbírka knoflíků. Cíl výletníků ale není v nejlepší kondici, o čemž se hejtman přesvědčil na vlastní oči nejen v rozsáhlých sklepeních. Viděl bohužel i tu vodu v tom sklepení a že to opravdu potřebuje nějakou tu podporu, protože částečně opravená památka, která funguje 9 let, ale pouze v prozatímních prostorech, kde není ani omítka, tahne tam neuvěřitelným způsobem. Máme prostředky určené na obnovu kulturních památek v Pardubickém kraji. My jsme v minulém roce i tuto částku navýšili a myslím, že to jsou prostředky, které by mohly pomoci alespoň s některými největšími problémy. Ze zámečku se Martin Netolický přesunul na Lunchkrounskou radnici, kde jednal se starostou Radimem Vetchým a místostarostou Bohumilem Bernáškem. Řeč byla zejména o nesnázích ve zdravotnictví. Dlouhodobě v Lunchkrouně totiž chybí dětský lékař. Samosprávy mohou pomoci například nabídkou bytu
nebo zvýhodněných podmínek pro nájem nebytových prostor, ale to je tak jediná možnost. Problematika dopravní infrastruktury byla prohovořena přímo v terénu. Na začátku dubna totiž byla zahájena rekonstrukce ulice Tomáše Garrigua Masaryka, kterou realizuje kraj společně s městem. O podmínkách spolupráce těchto dvou samosprávních orgánů a firem hovořil hejtman se zástupcem jednoho z významných regionálních zaměstnavatelů. Dostávat dostatek zaměstnanců, kteří jsou vzdělaní, umí to, co my právě potřebujeme, to si myslím, že je to, co nás pálí a kde určitě jak místní zastupitelstvo, tak kraj nebo i ostatní státní instituce mohou bez pochyby podpořit. S panem hejtmanem jsme se, dá se říct, na této problematice shodli a uvítal jsem, což jsem ani nečekal, že pan hejtman se do této diskuze rád zapojí. Součinnost všech zainteresovaných stran by měla začít fungovat na principu takzvaného duálního vzdělávání, kdy studenti získávají praxi ve firmách, které je pak mohou přijmout do svých řad již zaškolené. Sál Lančkrounského zámku opět hostil zasedání zastupitelů města. Ti jednali například o dotacích pro sportovní oddíly, organizace zajišťující aktivity pro děti a mládež a subjekty působící v oblasti kultury. Došlo také na rozhodování o rozpočtových opatřeních a další záležitosti. Zasedání zastupitelstva navštívili iniciátoři petice za změny v přípravě projektu rekonstrukce společenského domu. Písemnou žádost, kterou podle petičníků podepsalo přibližně 1000 lidí, podpořili svým vstupem také někteří zastupitelé. Já jsem v první řadě nesouhlasila s tím, jakým způsobem ta veřejná zakázka byla vypsaná, protože tam podle mého názoru chyběly podstatné záležitosti. Vlastně žádným způsobem neexistovalo zadání. V každém městě existuje opozice, která hlídá to, jestli to je jak má. Trošku mě mrzí, že nejsme schopni pochopit, když se projektuje, že ty výstupy nejsou hned. Hlavní části jednání došlo na schvalování dotací pro sportovní oddíly, subjekty působící v kultuře a organizace, které se zabývají činnostmi pro děti a mládež. S žádostí o přímé navýšení finanční injekce bez složitého papírování se na zastupitele obrátil Jiří Dušánek ze spolku českých skautů. Přimluvil bych se, abyste vážení zastupitelé přihledli k tomu, že ta částka je poměrně malá na osobu. Požadavku Jiřího Dušánka bylo nakonec vyhověno. Středisko Zubr a Dikobraz tak obdrží 100 000 korun místo navrhovaných 60. Diskutovalo se také o ceně za pozemky v bývalém areálu technických služeb. Jsme uvažovali už v minulém volebním období o prodeji tohoto pozemku a předpokládala jsem, že by prostě částka, kterou město obdrží za tento pozemek, mohla být podstatně vyšší. Odhadní cena byla tuším okolo 9,5 milionu. Rada tu cenu minimální stanovila na 12 milionů. Tak to bylo vyvěšeno. O koupi se ucházeli tři žadatelé. Dvěma z nich bylo vyhověno, poslednímu nikoli. Město by za prodej pozemku mělo vyinkasovat přes 12 milionů korun. Lančkroun se dlouhodobě potýká s problematikou chybějícího kulturního centra. To by mělo vzniknout přestavbou společenského domu. Vedením města připravovaný projekt byl ale podroben kritice. V sálu Lančkrounského zámku se uskutečnila veřejná diskuse o podobě chystané rekonstrukce společenského domu. Setkání svolali lidé, kteří se domnívají, že v přípravě celého projektu došlo k přehmatům. Chybí mi zvážení všech aspektů od funkčnosti, účelovosti, vize, kultury ve městě, ekonomického aspektu a provozního aspektu a řešení, které by město mělo předat a architektům a ty by měly pracovat potom na konkrétní vizi. Na té studii je potřeba změnit především zadání. Protože v zadání se stanoví všechny základní limity toho domu. A v tuto chvíli ten dům je navržený tak, že je to architektonický sen bez limitu a bez zadání. Za vedení města se diskuse zúčastnil starosta Radim Vetchý. Mělo se takhle diskutovat na tom veřejném projednání, které bylo sezváno na listopad. Tam by to bylo ještě včas. Nediskutovalo se tolik, ale některé věci se dají pravděpodobně zapracovat do toho projektování. Iniciátoři setkání starostu vyzvali, aby bylo přihlednuto k připomínkám jednotlivých zájmových skupin. Já jsem schopen určitě s divadelníky lančkrounskými, je nás víc, dát dohromady nějaký už třeba ucelený materiál za divadlo, o kterým my si popovídáme a domluvíme se na tom, co bychom potřebovali a ten materiál potom postoupit dál. Radim Vetchý přislíbil, že materiály budou projednány
projednány radou města a budou předloženy tvůrci studie. Architekt Vlachinský, který přijede a musí si obhájit, měl by si obhájit to, co připravil a na čem pracuje. Iniciátoři diskuse vytvořili petici, k jejímž požadavkům se obyvatelé přímo v místě konání setkání připojili svými podpisy. Hlavním požadavkem je, aby bylo možné pozastavit celý proces v daný moment. Mohlo se město znova zamyslet nad zadáním, vytvořilo se nové zadání, pokud bude prostor, i proto, aby byla vyhlášena nová soutěž, a preferovali bychom toto řešení. Petice vyjadřuje nějaké stanovisko občanů města a to podle mě nejde hodit za hlavu, my se tím zabývat budeme. Další postup v celé problematice bude zveřejněn v nejbližších týdnech. Další diskuze o podobě lančkrounského kulturního stánku byla sezvána do prostoru kina, kde ateliér pověřený přípravou projektové dokumentace představil veřejnosti dílčí výstupy své práce. V úvodní části setkání prezentoval návrh na podobu kulturního centra architekt Vlachinský. Podle podkladu by měla bývalá zlatnická vila sloužit jako zázemí pro vedení kulturního stánku a spolkovou činnost. Novostavba má být víceúčelová. Myslím si, že to je ideální multifunkční centrum, které nám zde umožní pořádat pestrou škálu kulturně společenských akcí. Jakákoliv multifunkčnost je obrovská past. Je to spousta a spousta problémů, které si vnášíme do celého konceptu. Sál je navržen tak, aby měl pohyblivou kapacitu od přibližně 300 do 600 návštěvníků podle charakteru pořádané akce. Zázemí pro umělce počítá ve dvou patrech se 4 šatnami po 7 osobách. Právě objem šaten byl ze strany veřejnosti podroben kritice. Připomínky se týkaly také velikosti jeviště. Bez té přední forbíny má jenom 6 metrů na hloubku a to je až ke zdi. A vy musíte počítat s tím, že tam ještě zatím budete mít nějaký ten zadní horizont, musíte tam nechat minimálně metr, tak se vám jeviště bez forvíny zkrátí jenom na 5 metrů. Všechny připomínky vyhodnocujeme, jestli jsou relevantní nebo nerelevantní. Projekt je živý organismus, vyvíjí se od stupně ke stupni. Během více než hodinu dlouhé diskuse odpovídal architekt také na dotazy ohledně zásobování, velikosti taneční plochy nebo šaten pro návštěvníky. Pavel Janiška zpochybnil ateliérem odhadované náklady. Podle něj bude realizace projektu dražší. Když si posčítáme tady 10 milionů, tamhle 10 milionů, 10 milionů tamhle a tady, 5 milionů na venkovní úpravy absolutně nedostatečný, máte 2000 metrů čtverečních, budete muset nějaký zásahy, nějaký zpožďování, retence, parková úprava, oplocení nový a to bude hromada věcí. Já se opravdu domnívám, že tato akce bude stát dohromady s vyvolanýma investicema kolem 200 milionů. Architekt trvá na tom, že kubatura objektu je spočítána přesně a z toho vyplývají odhady ceny na 120 milionů korun. Si troufám tvrdit, že s naším přístupem opravdu této kubíkové ceny dosáhneme. No. Nikdy jsme neplýtvali a neumíme to ani. Setkání se zúčastnili také iniciátoři petice volající po změnách v přípravě projektu. Podle zástupců petičního výboru k dohadům nemuselo dojít. Rozhodně nám chybělo takovýchhle konzultačních, řekněme, setkání víc. Ty měly možná být ještě předtím, než se začala vůbec připravovat nějaká projektová dokumentace. Ta by měla být městu odevzdána do 15. června. Další veřejné projednání projektu by mělo být určitě po předání projektové dokumentace. Více se o celé problematice dozvíte při zhlédnutí záznamu z veřejné diskuse. Materiál bude od května přístupný na webových stránkách města Lančkroun. V Lančkrouně již několik let oceňují talentovanou mládež, která šíří slávu města po celém světě výbornými výkony v celé řadě oborů. Nejen slova uznání patřila jak jednotlivcům, tak kolektivům. Sála Lančkrounského zámku se zaplnil jak nadějnými sportovci, umělci či vědci, tak jejich doprovodem. Stalo se tak v rámci slavnostního vyhodnocení ankety Mládež reprezentuje město Lančkroun. Komise pro výchovu a vzdělávání na základě kritérií, které jsou stanoveny už několik let, vybírala vlastně reprezentanty, kteří jsou oceněni na zámku a reprezentanty, kteří jsou oceněni v organizacích. Talentovaná mládež do 19 let byla rozdělena do 3 kategorií, tedy mladší a starší jednotlivci a kolektivy. Samotný akt probíhal za účasti vedení města. Za všemi oceněnými je takový velký kus práce během roku. Jak v oblasti umění, tak v oblasti vědy, v oblasti sportu. Mnozí z oceněných předvedli své umění přímo na pódiu. Ať už se jednalo o hudebníky, herce či nejrůznější sportovce.
Jedním z nich je i stolní tenista Filip Vybíral, který přivezl stříbrnou medaili z mezinárodního turnaje v Německu. Hraju s hráčema z jiných zemí, takže je to jiná hra, mají prostě to jinak naučený. Do města, ve kterém svou zámořskou kariéru zahájil Jaromír Jágr, se podívala vědkyně Kristýna Bednářová. Do Pittsburghu jsem se dostala se svým projektem Škola hrou pro základní školy. Je to o programu, který jsem naprogramovala v programovacím jazyce Scratch. Za hranicemi uspěla i několikanásobná mistryně republiky ve sportovním lezení Andrea Pokorná. Na světovém šampionátu byla 11. v kombinaci lezení na rychlost, obtížnost a v disciplíně bouldering. Bouldering je vlastně lezení bez lana. Lezeme na stěně vysoký, tak maximálně 4-5 metrů. A nejsme jištění, padáme do žíněnek. Na mezinárodní průlom zatím čeká stolní tenistka Tereza Cacková. V Pardubickém kraji ale patří mezi nejlepší hráčky. Já jsem vyhrála krajské přebory, jak v jednotlivcích, tak i ve dvouhře. I ve čtyřhře, i v mixu. Mezi kolektivy byl oceněn například gymnaziální divadelní soubor Škeble. V jeho podání mohli diváci v roce 2015 vidět hned tři různé hry. To bylo za představení O tom mi nemluv a bohužel už teda derniéra dávno proběhla, dokonce už proběhla derniéra i toho dalšího představení, takže už ho nebudete moc vidět, ale mělo obrovský úspěch. Slova uznání patřila i ostatním z 15 kolektivů a přibližně 50 jednotlivců. Společenský dům byl před svým uzavřením dějištěm celé řady dramat. V únoru letošního roku se však v jeho blízkosti odehrála situace, která měla s divadelním představením pramálo společného. Čtveřice mladíků zachránila život sebevrahovi. Patrik, Michal a dva Martinové jsou studenti střední odborné školy a středního odborného učiliště Lanškroun. Do onoho únorového dne se od svých vrstevníků příliš nelišili. Při jedné z cest okolo budovy společenského domu se ale ze středoškoláků proměnili v hrdiny, kteří muži páchajícímu sebevraždu zachránili život. Nechápali jsme to s klukama, tak jsem šetal k němu, držel jsem ho tou jednou rukou a on se prostě pustil. Tak kluci přiběhli ke mně, začali mi pomáhat, začali jsme ho táhat nahoru, že jo. Byl to pán, vážil tak kolem 80 kil, ale problém byl, že se spíral, no, nemohli jsme udržet těch čtyřech lidech. Naštěstí měl jeden ze zachránců u sebe nůž, který byl použit na přeříznutí horolezeckého lana, na němž muž visel. Ostatní mladíci mezi tím zavolali pomoc. Jak jsme ho odřízli, tak jsem udělal masáž srdce, že jo, aby to nějak přežil. Mezitím přijela sanitka. Čtveřice studentů nakonec nešťastníka zachránila. Jejich čin nezůstal bez povšimnutí. Poděkoval nám jeho syn, ten nám psal na Facebooku, že teda děkuje. A ještě jsme dostali ředitelskou pochvalu. Někteří jejich vrstevníci by se toho zalekli a nereagovali by třeba vůbec, anebo by z toho místa utekli. Jo, to se mně na nich opravdu líbí, že se takhle zachovali. Odvahu i ducha přítomnost studentů ocenila také policie České republiky. V tomto daném případě jsme moc rádi, že mladíci byli ve správném čase na správném místě a zachránili muži to nejcennější, jeho život. Své středoškolské studium zatím čtveřice mladíků neuzavřela. Jednu ze skutečných zkoušek dospělosti však složila na výbornou. Zdražují se sýry a další mléčné výrobky? Pro jídelnu střední školy zemědělské a veterinární téměř žádný problém. Na začátku letošního roku totiž byla v areálu školy zprovozněna mini mlékárna. V rámci praktické výuky by se pod dozorem pracovníků lančkronské zemědělky naučil dojit krávy i Zdeněk Svěrák alias Oldřich Lavička z legendárního českého filmu. Tento úkon zvládla již celá řada studentů. Ti si však díky nově zprovozněné mini mlékárně dále rozšiřují obzory. U těch veterinářů hlavně proto, aby byli schopni se účastnit toho provozu výroby mléčných výrobků a vlastně hlídat kvalitu. A u těch studentů agropodnikání potom hlavně z toho důvodu, že oni se účastní přímo toho, když se získává syrové kravské mléko, aby věděli, jakým způsobem se dále zpracovává a co je z něj možné vyrobit. Víme přesně to, co jsme se v teorii jakoby naučili, tak teď to praktikujeme, všechno jsme si vyzkoušeli. Určitě nám to jakoby víc pomohlo, než jenom ta teoretická část. Završením celého procesu jsou výrobky jako tvaroh, bílý jogurt nebo sýr. Primárně vlastně bílý, přírodní, ten potom kořeníme vlastně na gyros. Tohle koření dáváme pouze na povrch, anebo používáme bylinky nebo čerstvě mletý pepř a tohle koření dáváme přímo do těsta už při výrobě. Po dokořenění zajišťují studenti i balení a vážení. Vše musí vyhovovat hygienickým normám.
A to i přesto, že sýry a další pochutiny se podávají pouze v místní jídelně. Vzhledem k tomu, že tento projekt vznikl vlastně z rozvojového operačního programu a má určitá pravidla, tak volný prodej výrobku možný není. Jedná se ale o tom, že by výrobky mohly být dodávány i do ostatních škol zřizovaných Pardubickým krajem. Možná by jejich studentům chutnalo tak, jako těm lančkronským. To je 100x lepší než kupovaný. Jsou tam, víme, co v tom je, od jakých krav to je a jaký složení to má, takže to je prostě 100x lepší než ostatní. Nejvíc mi chutná asi ten gyros, protože hezky voní a prostě se rozplývá na jazyku. Je strašně dobrý. Zda se skutečně sýry rozplývají na jazyku, budete moci při jedinečné příležitosti otestovat i vy. 7. května v rámci Dne školy bude minimlékárna slavnostně otevřena a včetně výrobků představena veřejnosti. Z pohledu historika jsou 80. léta 20. století dobou teprve nedávnou. Jiný úhel pohledu je ale třeba zaujmout při zkoumání vědecko-technického pokroku. Právě na jeho vývoj upozorňuje výstava, která je k vidění v Lančkrounském muzeu. V prostorech bývalé konírny zámku byla zahájena výstava nazvaná Retro Gaming. Hudební doprovod vernisáže obstarala skupina Next Level. Název kapely zapadl do kontextu celé expozice, která se věnuje historii počítačů, herních konzolí a her. Je to trochu paradoxní, protože moje generace neprošla počítačemi ani na základní, natož na střední, ani na vysoké škole a dneska už tady vlastně pořádám výstavu o historii počítačů a počítačových her. V současné době má doma počítač většina lidí, ale výstava představuje stroje, které byly ve své době v podstatě vzácností. Jsou tady vystaveny počítače československé, jako je IQ 151 nebo PMDčko nebo Didaktik, ale i zahraničních firem, jako je Apple, Sinclair, Atari, Commodore. Na své si mohou přijít i lančkrounští patrioti. Jsou zde zastoupeny i počítače z Tesly. I my jsme v Lančkrouně měli národní podnik Teslu, která vyráběla počítače a různé součástky. O výrobcích Tesly se můžete dočíst více ve sborníku Lančkrounsko, jehož nové číslo bylo při vernisáži pokřtěno. Ale zpět k výstavě. Mnohé dnes už historické kousky si příchozí mohli vyzkoušet v praxi. Velký zájem byl o simulátor Formule 1. Jiný herní automat přilákal i starostu města Radima Vetchého. Potkal jsem tady i své spolužáky, když jsme chodili na základní školu Jiráskova, tak vždycky o polední přestávce jsme utekli na tržnici, tam stál velký karavan a v něm byly tyto automaty, takže jsem si vzpomněl na mládí. S podobnými reminiscencemi se setkali i ostatní návštěvníci výstavy, a to bez ohledu na pohlaví. Znám tady ty staré hry, jak to jsou ty retro hry, DOSový, takže nějaký ty tituly, jaký jsem dohrál, už znám. Pamětník, starý dobrý 8-bity, to bylo ono ve své době. Hrála jsem King Kong a jakože viděla jsem ho tady na obrázku. Výstavu nazvanou Retro Gaming můžete v Lančkrounském muzeu navštívit do 29. května. To je pro dnešek vše. Na další vydání dvouměsíčníku se můžete těšit opět v červnu. Na viděnou.